Kámo, to je z nějakého hororu. Ne, ne, dneska nenatáčíme to, na co Arianka sáhne, to musím koupit. Dneska natáčíme něco jiného. Všechno, co unese, ji koupíme. Yeah. Nejde nic. Ahoj lidi. Ahoj lidi. Tady Arianka. Tania. A tady. A tady. A vítejte u dalších šílených nákupů, i když dneska to úplně šílený nebude. Dneska se zaměříme na to, co Arianka dokáže unést, to jí koupím. Ty věci nedávat do vozíku, ale jen sobě do náručí. A k tomu tady máš Táňu, svoji maminku, která ti s tím pomůže. Nenosit. Nakládat. A ještě jedna věc, máš na to jenom 10 minut, takže to bude hodně ve spěchu video. Pokud se vám video bude líbit, dávejte lajky a jdeme na to, Arianko, máš málo času. Tak, dobře. To chceš? Drž tak ručičkama, máma ti bude nakládat dál. Co dál? Mašu. Cože? Tady máš dvě maši už. No, už toho moc neveme. Tak vezme to dobou, drž oboma ručkama. To drží. Ty to neudržíš? Ne. Ale když ti nějaká hračka spadne na zem, tak tu hračku nesmíš koupit. Vrátíš ji zpátky do regálu. No tak ji drž. A co tohle malovátka? Fakt, počkej, a chce to vůbec? Tohle to? Jo? Co? To ježi, nevezme. Jsi silná žena, pomáhně, uneseš to, jinak to tata. Ty věci do kuchynky musíte odložit, jinak to nedá. Chceš ty věci do kuchynky? Jo. No jí to za chvilku všechno spadne. Jo. Tak tohle už nemusíme kupovat. Jupi, kde to bylo? Jak jsi to obřela? To je v pravidlech? Ukáž, jak je to těžký. Hele, to je úplně lehoučký. Jo, pro tebe. Ne, pro ní. Dítě. Já to držím takhle jako dvěma prstama, je to fakt easy. Ty to chceš? Jo. No tak to vezmi. Od kolika je to let? Od 36. Jajte, do roku a půl. Ono se jí líbí, jak je to barevný, tak to vemem. Hele, já to nebudu držet, ty se to budeš držet. O, to je dobrý nápad. Arianka to vzdala, je na to ještě moc malá, ale může jí to nosit Stáňa, že si nedržela hubičku. Já jsem tvoje máma, já to zvládnu. Cože, jak to Arianka obešla tím, že jí to nosí máma? Takže Arianko, máš už jenom asi 6 minut na tohle? A musíš to skládat hezky mamince do náručí. Děláme si svoji krystaly. Tak máma má na krku. Chceš? Tak jo. Cože to vůbec je? To jsou kamínky. Dělat kamínky. Děláš kamínky, jo? Jo. Tak jdeme dál. No, není toho nejmíň úplně. A věř mi, že nespadneme ani jedna hračka. No, ještě, že jsem ti, Stáňo, nevěřil, protože, no, diváci, uvidíte dál ve videu. A sakra, já jsem do toho málo strčil. Co se ti líbí? Ježiši, Ajko. Ježiš, zase slis, to bude plnej. Ne, to není slis, to je míček. Mezi... Co jsi to zase vzala? To je panenka tam. To je do... A to chceš? No. Tak to dej na mámu. Jo, máma je šikovná. Mělo to být původně, kolik Ajka unese. Akorát Ajka je dneska slabá, vysílená. Byli jsme v akvaparku, to znamená, že je to na mámě. Takový šperky, ukáž? Wow. Koukej na mámu, co všechno má. To chce obrovský obdiv. Zatleskej mámě, jo. Moc tě v tom nepodporuje, no. Nevadí, ona je unavená, já to chápu. Ty to máš dneska hodně těžký. Ty nevíš vůbec, co si vybrat, kde si to vybrat, jak si to vybrat. A co? To chceš? Fakt to chceš? Tak si to vem. Tak si to... Na mámu s tím. Máma je celá šťastná, protože to není těžká hračka, tohle je easy hračka. To je stejná minus. Jo, já jsem si potěžkal všechny ty hračky a ono je to těžký. Aj. Líbí se ti takováhle hračka? Líbí se ti? Líbí se ti? No tak si ji chyť! Tak si ji chyť! Máš jí? Vyhrála hračku! Ty jo, pěkně! Hej, kdyby fakt neexistovaly takovýhle vozejky a museli by lidi takhle nosit nákup, to vlevo, jo? Tak chytej. Já hážu. A chytla ho, ale to si jí moc dobře neporadila teď.
Já ti pomůžu. Bacha, padají ti plyšáci. Ajko, posuň to. Nám spadlo, Ajko. A to nám spadlo? Tak máš smůlu, Arianko, tohle nekoupíme, to mamince spadlo. Pejska na vodítku, venček, chceš? Pejska bereš? Fakt ho chceš? Jo. No tak rychle, musíš ho tam dát, není čas. Tohle musím donést na kasu, aby mi nic nespadlo. A cokoliv ti spadne, vrátíme do regálu. Nebo se ještě cítíš na pár hraček? Ještě tady je prostor. Jo, jsem ještě... můžu pak aspoň vidět, kam jdu? No, ne, ale jo, to je pravda, takže už radši nic nedávat. Máš posledních pár sekund, takže rychle, musíš rychle. A co ještě chceš? Ať mám mě něco spadne. Tyhle dvě hračky spadnou podle mě, určitě. No, tak co? Kde máme mámu? O, co se stalo? Co se to stalo? Jo, jo, co se to? To se nečekalo tohle, že máma takhle zradí Arianko. To, co spadlo, zpátky do regálu. Jo? Ano. Takže bohužel spadlo to stáni, takže Arianka to nemůže dostat. Super. Ježiš, ty pejsci jsou krásně barevný. Ty se mi hodně líbí. Arianko, dej to na regálek. Tak, super. Jako ty si bereš jinou, jinak barevnou, může se to vůbec? Ona měla mostku pánu. Ona měla tuhle? Takže si můžeš vzít tuhle? To je vyřešený, tak na mámu opatrně. Nahoru, he tak, aby to nespadlo, dále. Tak co, bude zas něco padat, nebo jdeme na kasu radši pro jistotu? A Arianko, dochází čas už, posledních pár sekund, tak co ještě chceš? Těžký rozhodování, viď? Prej, co se u toho modlíš beradem? Tak. A je to tam. Modelína je těžká. Dobrý? Jo. Tak, OK, čas vypršel, to znamená, už nic dalšího koupit nemůžeme. A já bych řekl, že to bohatě stačí. Ten nákup je dost velký. Nečekal jsem, že stáhně toho pubere tolik. Křeč do pravý ruky, jdem prosím. Dostáváš křeč do pravý ruky? Jo. Tak jdeme. Jdeme do poklanu. Jo. Doufám, že ti už nic nespadne. Dítě je tady. Jo, ty vlastně na ní nevidíš. Ne. Dneska jsme si vzali vozejk jenom, aby jsme si mohli vozit bundy a tak dále. Já necítím pravý prsty na pravý ruce. Pravý prsty na pravý ruce. Jo. Tak schválně, jestli ti něco spadne nebo ne. No to jsem dost zvědavej. Spadne. Ne, nic nepopadalo. Tady už může padat. Tak jsi to zvládla. Sice s jedním velkým pádem. Jo, to bylo omylem. Mickey Mouse, Elsa. No, tak to můžeme rovnou zabalit a dáme to Ariance k narozkám. Ano, těch balících papíru za stolik nemáme, to je pravda. Tak, Arianko, z jaký hračky máš největší radost? Z týhle? No, tak to bude do kuchyňky normálně, no, to chápu, že s týhle máš největší radost. Já jdu skládat. Tak jaký to bylo? Nádherný, bolí mě ruka, nemyslela jsem si, že nošení hraček je tak náročný. Ty kráso. A teď si vemte to, že já jsem chtěl po Ariance, aby nosila hračky. No je pravda, že by jich neměla tolik, takže bych ušetřil, ale pak najednou někoho tady napadlo, že to bude nosit ona. Myslím ona. Tak schválně, kolik to bude? To by mě zajímalo. 3800, jo super, to je levný dneska. Bodíky, jo, ajka! Arianka má tolik nových hraček, to je masakr normálně. Ukaž mi toho pejska, koukej, s tímhle si můžeš hrát. Co? Jo? On je v boudě, tam máš normálně k tomu i boudu. Až na narozeniny. Aha, oho, slyšela jsi? Prej, tohle mi dáte až na narozky. Správně. To je hezký od ní. OK, jsme na konci videa, my moc doufáme, že se vám videjko líbilo, pokud ano, tak dávejte. Like, ukaž lajky. Odebírejte tenhle kanál, klikněte na zvoneček a určitě nezapomeňte dát odběr stání na její YouTube kanál. A nezapomeňte na Tarikem. A na Tarikempu v létě budeme celý turnus, celý 4 turnusy, celou dobu. O 106, o 208 a tak dále. Takže pište dolů do komentáře, jaký další šílený nákupy chcete, něco originálního. A my jdeme zabalovat hračky k Ariančininým narozeninám. Tak se mějte, pozdravujte mamu, vidíme se u dalších chlupatých videí. Čau. Čau. Plác.